Teď ještě tvoje oči. Ne, moje oči ne. Vypadám hodně roztekle. Dobrý. Vidíš to, tě bych něco za podpesenkou. Aj kurva. Ty máš si se toho druhý na ruce. A máš to. Pak si nás fotujou. Matěj, tak teď to jasný. Já už nejdu dolů. Zvedne mi do vzduchu segra. Ne. Já tě unesu na tak. Já vezmu tu. Počkej, já se opřu, protože já bych se mohla převážit. Okay. Bereš nohy nebo ruce? No tak to ne, Olky. A teď dolů. Já to ustavím. Postaví se. Já vás zabiju. Tak doufám, že jste spokojen. Jsem hodně dostekla? Jedou uprav segra. To už nepomůže. mi oko. Nebejte, to je tak hezký. Já to ostatní nemám. Co vlasy? To se bude po Praze, jo? Tak jo? Hej, vlasy tím mokrem si můžeš aj na to. No, šéf, to je lepší, jo. Jak vypadají naše vlasy? Zajímavě. Mokře, co? Hodně. Smoklý stakice, jo. Zmoklý vežouk. Hele, to je ten holub. Už je to ten samej. Protože už tam nesedí. Myslíš, že je jenom jeden holub? No, ona je to hlavně hrdlička. Jdem se projít? Jdeme na vodní schody? To je to. No teď už je to jedno. Ať je to, co je to, jestli je to mokrý, tak už mi to vadit nemůže. Tak nějak. Nám se bude taky hodně všude se bude. Jo, ale musím si vylejt vodu z bot. Kurně. Luxusně to z tebe teče. Jo. Terka teď má dobrý výhled, respektive my na Terku. No já bych dělal to samý. Tak se ukáž. Dobrý. A máš to. Z prostáku. Jo no. Už jsem spokojená.